Osmé kolo svedlo dohromady dva rivaly, Jihlavskou Duklu a Havlíčkobrodské Rebely. Na první derby Vysočiny dorazilo více než 2200 fanoušků, přičemž ti jihlavští si při nástupu hráčů na led připravili i choreo. Bohužel šli do vedení jako první hosté. David Dvořáček využil špatné rozehrávky jihlavské obrany a otevřel skóre zápasu. Dukla si dokázala vytvořit několik slibných šancí, ale gól nepřicházel. Ve druhé třetině tedy přišel trest. Lukáš Endál tvrdou střelou zvyšoval na dvoubrankový rozdíl. Dukla dokázala na tuto branku odpovědět, paradoxně ve vlastním oslabení. Puk z hole Michala Veleckého sice za čáru doklouzal jen s velkým štěstím, ale bylo to 1-2. Domácí ale bohužel již další šanci nevyužili. Rozhodnout mohla třetí část, ve které se střelecky prosadil pouze Lukáš Havel. Dukla prohrála první derby a v tabulce jí patří čtvrté místo. Šanci na reparát dostanou červeno-žlutí už v sobotu, kdy cestují na led Třebíče. Příští středu pak do Jihlavy přijede Šumperk.